Tak jsem v cíli, kolikátý, už devátý etapy. Dneska to bylo teda Vočistec, snad nejtěžší etapa tady na Dakaru. Bylo tam prostě úplně všechno, kromě dun. A bylo to hodně kamenitý, takže volný kamenky, řečiště. A bylo to dost na ruce a ubíjející a strašně dlouhý, vůbec to neutíkalo. A dost taky náročný na navigaci, takže jsem si na to dával bacha. Samozřejmě hned ze začátku jsem taky trošku zakufroval. Pak jsem netrefil jeden bod, takže jsem se trošku vracel. Hledal jsem ho tam, ale ztráta docela minimální a jel jsem si to svoje furt. Takže mě to docela vyšlo. Já jsem za sebe jsem spokojený dneska, trošku mě zase zlobí technika. Doufám, že to pája zase dá dokupy. A já už chci mít hlavně předposlední etapu za sebou, protože ta bude nejdelší. A na zítra se docela těším, protože budu asi startovat někde vepředu, tak jsem zvědavý, jestli se tam budu nějak pohybovat s těma klukama, s továrníma.